Viděl jsem to tak, že jsme Baník pouštěli do jejich akcí, které má silné. To jsou breaky, což jsme dostali první gól v druhém poločase. Bohužel zase necháme hráče v 16. volná, ten nám dá gól. Potom se snažíme a bohužel je to málo. Chyběl tam důraz, rychlost. Máme se z čeho poučit a takový koncert si můžu opakovat. Tak Baník hraje na breaky, to my jsme věděli a připravovali jsme se na to, ale neuhlídali jsme to a v prvním poločase jsme svýma chybama jim k tomu dávali obrovské možnosti. Ten druhý byl lepší, ne? No, tak možná o něco málo lepší byl, ale my jsme tam, já jsem tam měl vlastně šanci v druhém poločase, nedal jsem a oni potom dali dva góly. No.